dnešním videu se společně podíváme na průzkum jeskyně, který dopadl špatně. Každopádně ještě před videem dejte lajka od Drsančkem, pokud ho chce vědět v češtině. No a v případě, že máte radši anglický jazyk, podívejte se dolů do popisu na první odkaz, kde najdete originální video od původního autora v angličtině a bez mých komentářů. Každopádně teď už pojďme na video. Rozložení obyvatelstva ve státě Jižní Austrálie je tedy opravdu podivné. Největším městem je město Adelaide, kde žije něco přes milion lidí. Dalším největším městem je Mount Gambier s pouhými 33 tisíci obyvateli. Druhé největší město v celém státě je tak více než 40krát menší než první největší. Ve skutečnosti je počet obyvatel Adelaide větší než počet obyvatel všech ostatních měst ve státě dohromady, což je docela zvláštní. A tak i když je Mount Gambier technicky vzato druhým největším městem ve státě, je to vlastně jen malé město. Navzdory své velikosti je však město považováno za nejdůležitější sídlo v takzvaném regionu Vápencového pobřeží. Leží přímo na hranici Jižní Austrálie a Viktorie, jen několik kilometrů severně od jižního pobřeží. Šodů okolností bylo také postaveno na svazích litorální sopky, která se rovněž jmenuje Mount Gambier. Město i jeho okolí jsou proslulé některými z těchto sopečných prvků, jako je vápencový reliéf, křišťálově modrá jezera, jeskyně a závrty. Na okraji města se rozkládá spousta zemědělských polí, která se táhnou až k pobřeží na jihu. Jedním z nich je jen malá 5hektarová plocha mezi Mount Gambier a oceánem, kterou vlastní někteří chovatelé dojnic a která je známá jako Thompson's Paddock. Ve roce 1938 byl jeden farmář na poli u Thompsonova výběhu na zařízení, které táhli jeho koně, když najednou jeden z jeho koní zakopl a o něco v trávě. Farmáři to přišlo divné a tak zastavil koně, slezl z něj a šel k místu, kde kůň zakopl. Našel v zemi asi metrovou díru, které si nikdy předtím nevšiml. Klesl na ruce a kolena, aby se do díry podíval, a k jeho překvapení se díra táhla, jak se zdálo, nejméně 6 metrů dolů a pak na dně viděl vodu. To samo o sobě je docela úžasné a strašidelné, ale to byl teprve začátek. Není jasné, jak dlouho měl farmář toto pole a proč si díry v zemi nevšiml už dříve. A nikdo si není jistý, zda kůň způsobil propadnutí země, nebo zda tam díra byla vždycky a farmář si ji jen nevšiml. Ať tak či onak, vede to k další otázce. Pokud kůň způsobil, že se díra otevřela, neznamená to, že se mohla propadnout ještě víc a že nyní hrozilo propadnutí i v okolí díry? Aby toho nebylo málo, z povrchu viděl, že úzký otvor se táhne možná 2 nebo 3 metry, ale potom už nebyly vidět jeho strany. Vypadalo to, že se rozšiřuje, něco jako obrácený trichtýř. Ve nejhorším případě si představte, že by se někdo procházel po poli a omylem do otvoru vstoupil. Spadl by 6 metrů do vody pod sebou a pak by kvůli tvaru horní části neměl jak vylézt zpátky. Jediné, co by mohli dělat, by bylo šlapat po vodě a bezmocně křičet. To zřejmě trochu znepokojilo i farmáře, protože po objevení tohoto otvoru se rozhodl, že se pokusí jámu zasypat kamením. Během následující chvíle tedy začal k otvoru nosit kameny o velikosti fotbalového míče a prostě je začal házet do vody dole. Kameny jeden po druhém udělali velký šplouchanec a pak zmizeli v temné vodě, aby je už nikdy nikdo neviděl. Dostali se k prvnímu tuctu kamenů a ty stále mizely, pak jich několik desítek schodili do vody. Desítky se změnily ve stovku, pak ve stovky a po kamenech dole stále nebylo ani stopy. V případě, že to byla taková sizyfová práce, což pokud nevíte, co to znamená, tak to znamená, že něco děláte a nemá to žádný význam. Je to krásně znázorněná taková ta věc s tou koulí, jak prostě ten sizyf tlačí tu kouli nahoru a vždycky, když si chce odpočinout, tak musí jít dolů. Mám pocit, že to je ten příklad, pokud ne, tak mě opravte. Nicméně, na začátku zaznělo, že neví se, zdali ta propast nebo ta díra se propadla díky tomu, že na ní kůň stoupil, nebo už tam ta díra byla. Nezaznělo tady, že by ta jistota začal dělat postupně po nějakým důkladným prozkoumání toho, v jakém stavu ta půda je. No a v případě, že tam byla ta díra, tak jenom osobně z mé perspektivy, v případě, že by se takhle upropadla u mě díra, tak to poslední, co bych dělal, by bylo to, že bych s kamením k ní chodil a házel a snažil se jí zasypat, protože nevíte, jestli náhodou nemůžete spadnout taky dolů. A v případě, že byste tam spadli, tak se nedostanete ven. Je to komplikovaný a riskantní, tak bych to jenom řekl. Ale doufejme, že v tomhle konkrétním případě, i přesto, že to tady nezaznělo, tak to bylo důkladně prozkoumáno. V minulosti ty lidi úplně neměli žádný regulace, jak postupovat při tomhle a při tomhle, a tohle, co mohlo dopadnout katastrofálně. Nicméně pojďme dál. Než to nakonec vzdali, naházeli do podivného otvoru pravděpodobně tisíce kamenů. A přesto nebyl dole ve vodě vidět ani jediný kámen. Vypadalo to, jako by díra byla bezedná. Nakonec farmáři nezbylo, než se k otvoru chovat obezřetně a doufat, že se dále nezřítí. Jak si asi umíte představit, zpráva o této podivné události se rozšířila a brzy se k díře sjíždělo dost lidí, aby ji prozkoumali. Nakonec se zjistilo, že se jedná o vápencový závrt, kde voda pomalu rozpouštěla skály pod ním, což vedlo k tomuto velkému otvoru jen několik metrů pod povrchem. Nakonec byla tato stopa široká díra rozšířena asi na 3 stopy nebo 1 metr, aby se dala snadněji prozkoumat. Ve polovině 60. let pak byl do jeskynního otvoru poprvé spuštěn potápěč. Z hladiny byl spuštěn 23 stop, neboli 7 metrů, než se konečně dotkl vodní hladiny. A to, co uviděl, vlastně připomínalo spíše malé jezero.
Těsně pod vchodem bylo úzké, ale v okamžiku, kdy se ocitl na vodní hladině, byl prostor široký už 56 stop neboli 17 metrů. Navíc za slunečného dne kolem poledne prosvítá sluneční světlo přímo otvorem a vytváří safírově modrý paprsek světla, který osvětluje místnost i vodu. Od té doby dostala jeskyně kvůli tomuto světelnému paprsku jméno Šachta. Z vodní hladiny se potápěč začal potápět dolů do jeskyně a zjistil, že čím hlouběji a hlouběji jdete, tím více se jeskyně rozšiřuje. Při tomto prvním průzkumu se dostal asi do hloubky 69 stop neboli 21 metrů, než ponor ukončil a rozhodl se vrátit zpět nahoru. Nejbláznivější však bylo, že z místa, kde se zastavil, viděl všechny kameny, které byly do jeskyně před lety naházeny. Všechny ty stovky kamenů vypadaly dole na dně této obrovské místnosti jako malé mraveniště a byly ještě nejméně 50 metrů od místa, kde se zastavil. Později byla jeskyně zmapována tak, že má jednu mohutnou komoru, kde se nacházejí skály, a pak dvě neuvěřitelně hluboká klesající ramena, která se táhnou téměř opačnými směry. Hlavní komora je 140 metrů dlouhá a 80 metrů široká v nejširším místě a vrchol skalní hromady je 118 stop, neboli 36 metrů pod povrchem. Z hlavní komory pak vede tunel, který se táhne na severozápad do hloubky 260 stop, neboli 80 metrů. A na opačné straně je pak další tunel, který se táhne až do hloubky 407 stop, neboli 124 metrů. Předpokládá se, že tyto tunely by se mohly táhnout až k jižním břehům jako součást složitého sladkovodního odvodňovacího systému, který protéká horami v této oblasti. Ve každé z těchto chodeb se také nachází několik útesů, převisů a omezení, které cestou dolů vytvářejí zajímavé prvky. Tyto prvky spolu s křišťálově čistou vodou a obrovskou rozlohou k prozkoumání z něj dělají jeskynní tok. Důležité je, že skutečně přesná mapa byla vytvořena až v roce 1984, ale už o 10 let dříve, v roce 1973, se uvnitř šachty uskutečnilo 8000 ponorů. Během všech těchto ponorů nebyla známa celá hloubka jeskyně a nebyla vytvořena úplná mapa. Pro všechny záměry a účely byla považována za bezednou. Novost jeskynního potápění a omezení tehdejšího vybavení znamenaly, že jeskyňáři prostě tak nějak došli na okraj zmapovaného prostoru a pak zírali do propasti a přemýšleli, jak hluboko jeskyně sahá. Ve květnu roku 1973 plánoval tým 9 potápěčů uskutečnit v šachtě, jak se domnívali, rekordní ponor. 26. dorazili všichni do Mount Gambier a postavili si stany v kempu poblíž slavného jezera Blue Crater Lake. Jejich cílem bylo dosáhnout okraje takzvaného perimetru v hloubce 250 metrů. Nemá tam být stop? Jo, koukal jsem se na originální překlad a bylo tam stop, což znamená 250 metrů je reálně hloubka, do který se snad ani nemůžete ponořit. Podle mě by vás tam ten tlak rozdrtil, protože vy se nějak můžete potápět snad jenom do 40 metrů, potom už do 70 metrů, tam máte nějaký jiný vzduch, no a potom je to zase komplikovanější a komplikovanější. Já přesně ty normy a vyhlášky neznám z toho, ale vím, že 250 metrů je hodně, takže dejme tomu do nějakých 55 metrů. Ale i to je docela nebezpečný, protože, jak říkám, myslím si, že od 30 do 40 metrů ponoru musíte mít už nějaký jiný kyslík, nějaký jiný vzduch a tak dále. To je v podstatě okraj, kudy proniká světlo shora. Ještě hlouběji a úhel stropu zastíní světlo a od té chvíle je voda téměř černá. To se také nachází přímo v oblasti zvané drop-off. Je to místo v jeskyni, kde už není vidět dno z okraje nahoře. Právě díky tomu získala šachta pověst bezedné, protože když stojíte na římse, dole nic nevidíte, ale zjevně se táhne mnohem dál. Všech 9 potápěčů, kteří tento pokus plánovali, byli potápěčtí instruktoři. Ale protože šlo o poměrně ambiciózní podnik, plánovali před skutečným pokusem provést cvičný ponor a nastavit nějaké vybavení. Následujícího dne, 27., tedy dojeli na farmu na Thompsonově výběžku, podepsali se do knihy hostů a pak vyrazili na travnaté pole, kde se nachází vchod. Zaparkovali podél vchodu a pak postavili slavný systém stativového zvedáku, který mnozí z vás pravděpodobně znají. Tento kladkostroj slouží ke spouštění potápěčů do vody dole. A co je neuvěřitelné, přestože byl otvor rozšířen, je stále příliš úzký na to, aby se potápěči mohli spouštět ve svém vybavení. Musí se spouštět zvlášť. Také na cestě nahoru je zřízen drátěný žebřík, po kterém potápěči vylézají ven. Jakmile byli všichni ve vodě, s úžasem zjistili, jak je místnost velká už na hladině. Poté se nastavilo něco, čemu se říká shotline, což je to, co tam ten den měli dělat. Jednalo se o šňůru z hladiny, která byla zatížená a vedla přímo dolů k hromadě kamení. Díky tomu by byl jejich sestup při pokusu o rekord plynulejší a měli by více času na dosažení okraje. Tý tréninkový den se dostali nejhlouběji asi do 200 metrů. Tady máme 200 stop, 100%. Já se omlouvám, jelikož teď klučina, který normálně běžně překládá taky na dovolený, tak ty překlady jsou takový víc kostrbatý a nejsou úplně důkladně udělaný. Jo, takže se to omlouvám. Nicméně v tomhle případě vás upozorním. Není to hluboký 250 metrů, ale nějakých 76 metrů. A to je plně i hloubka, do které už nesmíš se ponořit. Tam už jsou nějaké jiné vyhlášky, jo, a je to komplikovaný.
navíc, když se rychle vynoříte, tak můžete mít nějakou tu potápěčskou nemoc, nevím, jak se tomu říká. No, každopádně potápěli se nějakých ta 60 až 70 metrů, dejme tomu něco jako 55 až 70 metrů. Což bylo těsně po obvodu skalní hromady a v dosahu světla otvoru. Když však byli dole, viděli v dálce slavnou hranu, která byla jejich cílem. Dno jeskyně se táhlo vodorovně a pak prostě zmizelo. Po dokončení tohoto cvičného ponoru a získání představy o jeskyni se vrátili na Mount Gambier, aby vyměnili některé baterie ve světlech a doplnili všechny vzduchové lahve. Další den, 28. se pak v poledne vrátili k otvoru, vystrojili se a nechali se spustit zpět dolů. Jeden z potápěčů, žena jménem John, se rozhodl, že se ten den nebude potápět, takže jich bude jen 8 místo 9. Rozhodl se, že zůstane nahoře a pomůže se zásobami a přípravou jídla pro ostatní. Takže potápěči, kteří by ten den vstoupili do jeskyně, by byli Robert, John, Peter, Gordon, Larry a pak tři sourozenci, Glenn, Steven a Christine. Ostatní se všichni ponořili zpět k hromadě kamenů ve hloubce 40 metrů a pak pokračovali směrem k tunelu, kde se nacházela Římsa. Asi ve 180 stopách začal Robert skutečně pociťovat účinky dusíkové narkózy. To je stav, kdy se dusík z plynu, který potápěči vdechovali, rozpouští v krvi a vytváří jakýsi pocit oslabení, téměř opilosti. Bylo to o něco dříve, než to obvykle pociťoval, ale už to bylo natolik výrazné, že věděl, že musí zamířit trochu zpátky nahoru, aby ten pocit rozptýlil. To je přesně to, proč jsou nějaký ty normy a vyhlášky, jak se potápět, do jaký hloubky, s jakým vybavením, s jakým kyslíkem a tak dále. A mně přijde na celém tady tom případu, že prostě se tak nějak potápí, jak se jim chce, ale jako asi to určitě budou větší profíci jak já, jo. Jenom teda vím, že když se potápíte příliš hluboko, tak musíte postupně stoupat, jo. Že když vystoupíte úplně nahoru moc rychle, tak to může vést k skolabování orgánu nebo k smrti, něco takového, jo, můžou z toho být závratě, různé věci, ale to nejhorší, co vás může potkat, je smrt, když to je asi fakt z velký vejšky, nebo když to je asi fakt z velký hloubky a vaše tělo na to není připravený, něco takového, nevím, nejsem odborník, omlám se, když tak napište do komentářů, jak to je, určitě se tam najde někdo, kdo bude mít trošku více zkušeností, jak já, nebo definitivně se mi to najde. Teď je možná vhodná chvíle zmínit se o tom, že vzhledem k tomu, že potápění a potápění v jeskyních bylo v té době tak nové, nebyly používané protokoly ještě tak ustálené jako dnes. Účastnila se ho spousta amatérů, kteří se ho opravdu účastnit neměli. Jako například tito potápěči, kteří sice byli instruktory, ale měli zkušenosti pouze s potápěním na otevřené vodě, v naprosto čisté a světlé vodě. Druhá věc je, že neexistoval požadavek na certifikát pro jeskyní potápění. Každý se mohl tak nějak potápět, kde chtěl, s minimálním dohledem. No a to je přesně to, že podle mě si myslím, že tady nedodrželi ten kyslík, jo. Protože když jste od 0 do těch nějakých 20, 30, možná 40 metrů, tak můžete mít nějaký jakýkoliv kyslík asi, nebo nějaký běžný kyslík. Jakmile jste hloubějíc, tak už jsou jiný vyhlášky, jaký kyslík máte používat, ale to v té době nebylo zavedený, protože byla novinka, nejspíš o tom lidi nevěděli, nebo prostě to nechtěli vědět, nebo co jim nechtěl řešit a dělat na to nějaké vyhlášky a kurzy a nařízení. Těžko říct. Ale poslední a nejvíce znepokojující věc byla, že bezpečnostní protokoly byly divoce odlišné od těch dnešních. Tato skupina potápěčů plánovala ponor do hloubky 76 metrů na běžný vzduch. Pokud jste alespoň trochu obeznámeni s potápěním, víte, jak je to šílené. Dnes je maximální doporučená hloubka pro použití běžného vzduchu pouhých 40 metrů. Nad touto hranicí se začíná projevovat dusíková narkóza, která může zhoršit váš úsudek a motorické funkce. Ve výšce kolem 55 metrů se vzduch skutečně stává toxickým a v některých případech může způsobit křečové záchvaty. Pokud byste dostali záchvat v hloubce, prostě vám vypadne náustek a pak se utopíte. Takže když to všechno vezmeme v úvahu, bylo nyní ve vodě 8 potápěčů na běžný vzduch už v 55 metrech. Robert dal ostatním znamení, že se vrací k hromadě kamení a oni mu odpověděli, že jdou dál. Poté plaval kolem hromady kamení, obeplavával ji a kontroloval okolí, jestli tam nejsou zvířecí kosti, které by mohly klesnout ke dnu. Asi po 8 minutách uviděl, jak se k němu blíží Glenova baterka. To už Robertovi téměř došel vzduch a Glen, který sledoval své měřiče, také. Oba se navzájem dohnali a pak se přibližně ve stejnou dobu vynořili. Zhruba ve stejnou dobu se vynořil i Larry a o 30 vteřin později se vynořil i Peter, který už v podstatě neměl žádný vzduch. Také říkal, že nikoho z ostatních potápěčů neviděl. Všem najednou klesl žaludek, jak si to uvědomili, zejména Glenovi, jehož bratr a sestra byli stále dole ve vodě téměř bez vzduchu. O několik minut dříve skupina, která pokračovala bez Roberta, plavala a fotila, dokud se nedostali asi do 60 metrů. Glen s ostatními plaval podél Římsy podél dna a uviděl svou sestru jen metr od sebe. Všechno bylo normální, světlo nad nimi bylo stále jasné a od chvíle, kdy se začali potápět, uplynulo celkem asi 5 minut. Přibližně v té době se Glen cítil poněkud omámený z narkózy a usoudil, že už se také ponořil dost daleko. Zkontroloval své měřiče a viděl, že mu dochází vzduch a věděl, že vzhledem k tomu, že všichni mají stejné množství vzduchu, bude jim také docházet. Pro jistotu se rozhodl, že se vydá zpátky nahoru, ale ještě předtím chtěl dát znamení sestře Christine, aby věděla, že by se asi také měla vydat nahoru. Šel jí poklepat na rameno, ale než to udělal, začala odkopávat ploutve směrem od něj a pak mimo dosah.
Nechtěl tam dole trávit víc času, usoudil, že stejně nejspíš budou všichni následovat nedlouho po něm, a tak se prostě vydal nahoru k hladině. Pak se setkal s Robertem a oba se vynořili společně. Přibližně v té době se v jeskyni rozpoutalo peklo a souhra několika faktorů vedla k tomu, že se jednalo o pravděpodobně nejsmrtelnější potápěčský incident v historii. Těsně předtím, než se Glenn vydal nahoru, se Peter také cítil dost oslabený narkózou a chtěl zkontrolovat Glennův hloubkoměr. Připlaval k němu, ale Glenn začal mířit vzhůru dřív, než ho Peter stačil přečíst. Peter chvíli seděl, prohlížel si průzračnou vodu na dně a pak si všiml, že se k východu pohybují další dva potápěči. Zkontroloval, kolik mu zbývá vzduchu, a v tu chvíli si uvědomil, že čas vypršel. Pak se otočil k místu, kde si myslel, že je východ, a uvědomil si, že jeskyně téměř úplně potemněla a on netuší, kudy východ vede. Toho dne, krátce poté, co skupina vstoupila do jeskyně, se do oblasti nastěhovaly mraky, které výrazně omezily množství světla pronikajícího otvorem. Peter začal plavat kolem a hledat východ, ale během několika krátkých okamžiků se oblast silně zamořila. Omlouvám se, že se ptám hloupě, ale přece tam někde bylo to lano, ne? A to tam nebylo vidět, to bylo od toho tak daleko. No, nejlepší pro to, aby fakt rychle vystoupali, tak by bylo prostě přijít k lanu. Potom si zapnout taky ty, teď nevím, jak se tomu říká odborně, vzduch, aby vás dostal nahoru a jenom čistě vyjet nahoru. Protože velice pravděpodobně zajistí potápěči už neměli moc času. Což je další taková dost zajímavá otázka, nebo dost zajímavý je, že si neskontrolovali, kolik mají kyslíku na jak dlouho, ale je možný, že v té době se to prostě nekontrolovalo. Byl to poměrně začátek potápění. Dokonce ani nebyly předpisy, jak hluboko se můžete s čím potápět, takže možná z toho důvodu prostě tam nebyly nějaký čidla, který by vám řekli, že hele pozor, už máte jenom 50% kyslíku, jo, nebo tak něco. No, v každém případě tady je velká souhra všech možných špatných faktorů, jo. Ať už například to, že mají takový ten efekt, když se potápíte příliš hluboko s tím normálním běžným kyslíkem, díky čemu se potom cítíte podnapilí a máte problém vlastně rozeznat, kde je co a orientovat se celkem. No a dále to, že neměli vůbec přehled o tom, kolik kdo má kyslíku, jo, že vlastně všichni byli úplně dole a všem už pomalu docházeli, jo, což je velký problém, jo. Vždycky byste měli mít tu půlku na cestu dolů nebo na ten cíl, kam chcete plavat, a potom půlku na to, abyste se dostali zpátky, nebo vlastně 66%, což je ve své podstatě ještě víc než půlka, no. Potápěči byli roztroušeni všude kolem. Tři z těchto potápěčů se seskupili poblíž nejhlubšího úseku, který kdokoliv z nich prozkoumal. V pořadí Christine byla vpředu, Gordon byl další a pak Larry byl vzadu. Larry a Gordon zkontrolovali své manometry a zjistili, že mají nebezpečně málo vzduchu. Signalizovali, že je čas vyrazit nahoru, a pak v panice začali plavat téměř přímo vzhůru, nikoli všikmo se stropem. Ve těchto vápencových jeskyních se někdy odštěpují kusy skály a vytvářejí ve stropě kopulovité prohlubně. Předpokládá se, že se v jedné z těchto kapes shromáždily vyloučené plyny potápěčů a vytvořily na stropě zrcadlový efekt, podobný tomu, jak by vypadal povrch v blízkosti vchodu. Ve podnapilém stavu se jejich baterky od tohoto zrcadla odrážely a oni si v panice mysleli, že plavou správným směrem. Pak by plavali přímo vzhůru a narazili by na strop přímo nad sebou. Gordon a Christine začali vyděšeně mávat baterkami kolem sebe a hledali východ. Právě v tu chvíli Larry mu zhaslo světlo. Na chvíli se od stropu odlepil a jako zázrakem se znovu rozsvítilo, a protože se snesl dolů, podařilo se mu v dálce zahlédnout dalšího potápěče. Plaval směrem k potápěči a pak byl úhel právě takový, aby viděl skutečný vchod daleko před sebou. Vrhl se ke vchodu a vynořil se přesně ve chvíli, kdy to udělali Glenn a Robert. Petrovi se také podařilo najít cestu z bahna a vynořil se hned po Larrym. Když Glenn viděl, že čtyři lidé, včetně jeho bratra a sestry, stále chybí, okamžitě popadl náhradní nádrž a ponořil se zpátky dolů, aby se je pokusil najít. Dostal se na okraj útesu ve výšce 68 metrů a našel na dně bratrův svítilnu a fotoaparát. Zjistil také, že jakákoliv další hloubka je zcela zamlžená. Viditelnost je v podstatě nulová. Zoufale však chtěl najít své sourozence, a tak se vydal přes sráz a do bahna. Jakmile vstoupil do mraku, neviděl si ani ruku před obličej a začal panikařit. Okamžitě vyplaval zpátky a pak na okraj hromady kamení a pak nějakou dobu jen zíral do propasti a doufal, že po nich uvidí nějakou stopu. Nakonec byl nucen vrátit se na hladinu. Petr se po Glenově návratu vydal dolů, ale také nic nenašel. To už přijela sanitka a všichni věděli, že není naděje najít někoho živého. Krátce na to přijela policie a naplánovala vyzvednutí těla na následující den. Věc, který já se třeba extrémně bojím, je, že se někde utopím, jo. I kor ještě u takovýhleho potápění, kdy ve své podstatě všechno je v pohodě, dokud vám nedojde kyslík, jo. Jakmile vám dojde kyslík, tak ten čas, ty momenty, co vás oddělí od smrti, jsou extrémně krátký, jo. Jsou to fakt minuty na nejvýš. A je to strašně nepříjemný, že v té době nebyla nějaká vyhláška, jak se potápět, že dokud máte 66% kyslíku, tak můžete plát k nějakému bodu nebo k nějakému cíli. Jakmile máte pod 66%, musíte plát zpátky nahoru, jo. To
tak teď je, mám pocit, ale v té době to tak nebylo a díky tomu se stávaly takové hrozný smrtelné katastrofy. Samozřejmě za to jisto nemůže jenom to, že měli málo kyslíku, je v tom i souhra toho, že se potápili do hlubin, kde neměli co dělat a měli tak nějak jako pocítit, že tam možná se jim bude trošku hůř dýchat a budou mít horší orientaci kvůli tomu, že dýchají špatný kyslík nebo vzduch. Nicméně, jelikož to je fakt dávno, tak tohle se to bohužel se mohlo stát, no. A zní to fakt tragicky. A je to tragický. Následující den se policejní potápěči ponořili do šachty a dostali se do hloubky 60 metrů, ale zjistili, že jeskyně je stále velmi zanesená sedimentem. Byli již na hranici svých možností a ten den ani den poté při druhém pátrání nebyli schopni najít žádné z těl. Po druhém pátrání policie pátrání úplně odvolala, dokud nedostane od námořnictva další výcvik, protože hloubka vyprošťování byla průlomová a přesahovala hranice jejich výcviku. Trvalo by nejméně několik měsíců, než by se jejich vyprošťovací jednotka dostala na správnou úroveň. V lednu následujícího roku, ještě před vyzvednutím těl, zavedli majitelé pozemku do jeskyně filmový štáb, který natáčel dokument o potápění v jeskyních, aby zde pořídil záběry. Štáb již natočil několik dalších v oblasti a chtěl zahrnout i šachtu. Ve 22 se dostali do hloubky asi 50 metrů a pomocí profesionálního osvětlovacího zařízení jeskyni osvětlili tak jasně, že uvnitř bylo jako ve dne. Zatímco se připravovali, technik se díval na dva své kolegy z týmu, když si všiml něčeho, co vypadalo jako třetí osoba za nimi. Trochu se vyděsili, šli to zkontrolovat a zjistili, že je to tělo ve skafandru. Okamžitě zastavili veškeré natáčení, vynořili se a zavolali policii, aby jim oznámili, že byl někdo nalezen. Druhý den policie tělo, které uvízlo pod úzkou římsou jen 50 metrů hluboko ve vodě, vytáhla. Ještě téhož dne se potopili do hloubky 180 stop a stále se jim nedařilo najít nikoho z ostatních. Později bylo zjištěno, že ten, kterého vyzvedli, je Steven, jeden ze sourozenců. Ve březnu téhož roku se majitelům pozemku začalo čím dál víc zdát, že někde dole v jeskyni jsou stále tři lidé, a tak vyhledali pomoc zkušenějších potápěčů s lepším vybavením. 9. března roku 74 se tento tým potápěčů vydal dolů a zahájil vlastní pátrání. Při němž by nalezl osobu ležící na zádech ve 185 metrech na dně. Další osobu našli také přímo pod sebou. Jsou si jistý, že to může být 185 metrů na dně? Nemůže to být 180 stop na dně? Že 180 metrů na dně je strašně hluboko. A nevím, jestli by tam se vůbec byli schopní potopit do takové hloubky, nebo byli? O 20 stop hlouběji pak pod skalní římsou našli poslední osobu, tělo Johna. Jeho tělo se podařilo vyzvednout až o měsíc později v dubnu kvůli hloubce a způsobu, jakým bylo tělo zaklíněno. Téměř o rok dříve, v onen osudný den, se předpokládá, že Christine a Gordonovi došel vzduch, když se nacházeli v kupolovité kapse na stropě. Předpokládá se, že zemřeli, když se drželi jeden druhého, protože věděli, že jim dochází vzduch a že nemohou nic dělat. Proto byli nalezeni tak blízko u sebe. Není jasné, kdo přesně Johna viděl, ale jeden z přeživších se zmínil o tom, že viděl jiného potápěče, jak silně plave hlouběji do jeskyně, zatímco ostatní se vracejí na povrch. Kde předpokládá se, že to byl John, který byl nalezen nejhlouběji uvnitř. Předpokládá se, že byl silně postižen dusíkovou narkózou a proto se vydal opačným směrem. A konečně, o posledních chvílích Stevena toho není mnoho známo. Byl zřejmě nalezen mnohem výše než ostatní, podél stropu místo dole. Když ho našli, měl nafouknuté vztlakové zařízení, které ho udržovalo na vztlaku a přilepeného ke stropu. Je možné, že se v bahně nebo ve tmě snažil najít východ tím, že se vznesl ke stropu a pak se po něm plazil. Možná mu pak došel vzduch, než se dostal ven. Protože ho však nikdo neviděl, jeho poslední okamžiky se už nikdy nedozvíme. Tohle je třeba moje noční můra a nechtěl bych tak umřít, jo, prostě. Umřít někde pod vodou na nedostatek kyslíku je fakt smrt, kterou bych nechtěl. A musí být extrémně znepokojící zjištění, když někde natáčíte nějaký dokument a najednou tam najdete někde volně plavat mrtvý tělo ve skafandru. To je úplně jak příběh z nějakého hororu, to je upřímně. Tato nehoda je, pokud vím, nejhorší v historii jeskyního potápění. A ve několika letech předcházejících této události došlo k několika dalším smrtelným nehodám v nedalekých závrtech v oblasti Mount Gambier. Šachtová katastrofa byla poslední kapkou a vedla k založení Australské asociace jeskyních potápěčů, Cave Divers Association of Australia, s cílem regulovat toto odvětví, aby se zabránilo dalším tragédiím. S odstupem času víme, že tito potápěči neměli do jeskyně vstupovat bez specifických znalostí o jeskyním potápění. Je také snadné kritizovat jejich použití vzduchu na místo směsi, ale v té době specializované plynové směsi prostě nebyly běžně dostupné. Měli také používat pokyny pro průzkum těchto neprobádaných úseků, aby se nestratili, když se jeskyně zamořila nebo když se setmělo. A ve skutečnosti tito potápěči věděli, že by se měli používat linky, ale rozhodli se je nepoužít kvůli velikosti skupiny, kterou měli. Věděli, že by se lana pravděpodobně zamotala, což by bylo ještě nebezpečnější. Ve skutečnosti měli mít pro takový ponor jednoduše menší skupinu, ve které by mohli šňůry použít.
Jako kdyby použili šňůry, se bohužel už nedozvíme, jak by to padlo. Nicméně je to teda hodně tragická katastrofa a nejde tady jednoznačně asi určit, čí to byla chyba, protože to byla tak nějak souhra všech různých faktorů, co vedly k tragédii. Nicméně definitivně nemuseli plát tak hluboko, když pociťovali ty efekty té narkózy. Já chápu, že to asi nepocítili hnedka, ale určitě den předtím už to museli trošku pocítit, když se potápěli do 50 metrů. Nebo minimálně si to myslím. Každopádně, jak říkám, v tajícím jsem like a nevím o tom vůbec nic, takže budu rád, když tak někdo poučíte v komentářích, jak to mohlo být a co se mohlo dít, aby se tady s tomu předešlo. Nicméně to je všechno, uvidíme se u dalšího videa a vy se mějte pěkně, zatím čau.